Novelu příliš lučná samota a napsal Bohumil Hrabal v první polovině sedmdesátých let v té době se ocitl v trošku zvláštním kontextu, protože to předchozí desetiletí, 60. léta, si užil jako taková ta hvězda, celebrita českého literárního provozu. Jeho knihy vycházely ve velkých nákladech, cenila si je kritika, ale vedle toho se dostávali k tomu masovému čtenáři. V té první polovině 70. let se ocitl v pozici zakázaného autora, což mu dalo vlastně paradoxně klid na to, aby mohl sedět a psát jakoby zase do šuplíku. A v tomhle kontextu Hrabal píše dvě klíčová prozaická díla. Román Obsluhoval jsem anglického krále a novelu Příliš lučná samota. Ta dvě díla jsou velice provázána, protože ten rozsáhlý román Obsluhoval jsem anglického krále je vlastně výčtem celé první půlky 20. století a Hrabal tam vytvář Postavu jménem dítě, což je postava takového toho chameleona, člověka bez vlastností, který nemá žádné pozitivní a vlastně ani negativní vlastnosti uvnitř, ale vždycky se chce adaptovat na ten kontext kolem sebe, čili ten kontext určuje, kdo ten člověk je a jak se chová. Příliš hlučná samota je jakýsi doplněk k anglickému králi, který ale zároveň vytváří. Protikladného hrdinu. Tady máme hrdinu jménem Hanťa, který naopak chce zůstat sám sebou, bez ohledu na to, že ty společenské podmínky kolem něj se výrazně mění. Ale to jeho úsilí zůstat sám sebou, které je deklarované tím opakujícím se refrénem, že už 35 let pracuji se starým papírem a tak dále, tak je zároveň celým tím příběhem jakoby narušované a podbourávané, protože ta jeho profese, to znamená zpracovávání starého papíru a vyrábění jakýchsi uměleckých předmětů, protože on ty jednotlivé balíky aby to byly vlastně koláže, kde na jedné straně je ten krvavý papír z řeznictví, ale na druhé straně jsou tam reprodukce uměleckých děl, kvalitní filozofické a beletristické knihy. Tak tahle ta profese je závislá právě na těch čistkách v knihovnách, v knihkupectvích, v antikvariátech. Takže Hanťa chce zůstat sám sebou, ale zároveň paradoxně ty změny režimu mu vyhovují Protože když přijdou nacisti, tak knihovny se čistí a jemu to přinese záplavu těch použitelných knih do těch balíků stejně tak konec nacistické okupace znamená druhou čistku nástup komunismu znamená třetí čistku a díky tomuhle on vlastně je schopen vytvářet ty složité kolážované balíky které jsou zase do jisté míry uměleckým dílem protože Hanťa je jakýsi český Andy Warhol který vytváří nějaký pop art ale má tu smulu že to jeho umění končí Jenom v té fázi geneze. Ty balíky jsou uměním pro něj samotného, protože do toho vkládá nějaký význam a záměr. Zároveň ale nikdo jiný ty balíky jako umění nevnímá a tudíž ty balíky nekončí někde ve výstavní síni, ale prostě jsou ničeny. Čili je to umění, ale jenom do určité míry. A to je další zajímavý paradox a binární opozice, kterou ta novela příležitost když ručná samota v sobě má. To znamená ten aspekt na jedné straně ničení knih a na druhé straně zachraňování knih. Hantě je outsider. Je to člověk, který cíleně chce zůstat na okraji společnosti, který žije v té své samotě a nechce se angažovat, nechce se zapojovat, nerevoltuje proti ničemu, ale zároveň je závislý na tom proudu knih a jak ty knihy k němu proudí, tak on zároveň zajímavě si vytváří mocenskou pozici, kdy rozhoduje o osudu těch knih. Tuhle tu si nechám, tuhle tu někomu daruju, tuhle tu zničím, použiju ji do toho balíku. A i tady vzniká další zajímavý paradox, že čím víc těch knížek zachraňuje, tak tím víc vlastně si omezuje tu sféru toho svého vlastního bytí. Jeho byt je zaplněn knihami, protože. To jsou nejen nositelé myšlenek, ale také fyzické objekty. Čili čím víc těch knížek schromáždí, tak tím víc se přibližuje do pozice, kdy jeho existence je ohrožená tím, že ty knihy spadnou, police se zbortí a jeho to všechno zničí. Nicméně ten režim vítězí a hanťa, který se tak výrazně identifikuje s tou svojí profesí, tak je nakonec z, z téhle sféry bytí vytlačen je nahrazen brigádou socialistické práce a i tady ty binární opozice jsou naprosto zřetelné. Anďa pije pivo a díky tomu pracuje pomalu, ale tvůrčím způsobem. Ta nová brigáda socialistické práce pije mléko, protože je to zdravé a podporuje to ten jejich výkon. Hanťa chodí v ošundělých hadrech. Brigáda socialistické práce má uniformy. A tahle ta nová síla je s tím nemůže soutěžit. Čili on rezignuje, nicméně to úsilí zůstat sám sebou ho vede k tomu, že se snaží přenést si tu veřejnou sféru, tu profesní sféru nakládání s tím sběrným papírem do sféry privátní. Přenést si ten ten lis domů a pokračovat dál. Ale i tady vzniká zajímavý paradox, protože to je profese, která jednak potřebuje tu záplavu materiálu a doma on má jen ty knihy, ale nikoli v ten krvavý papír. A stejně tak nemá nikoho, kdo by odvážel ty knihy. Čili nastane v tom finále té novely jeho rozhodnutí, kdy jako poslední věc vyrobí balík sám ze sebe, vloží svoje vlastní tělo. A i tohle je zabalené do těch symbolických významů, protože do té doby on závisel na myšlenkách jiných, Které jenom přejímal a citoval. Tady najednou nastupuje jakoby autenticita. On vytváří umělecké dílo ze svého vlastního těla. Ale i tady je zjevná ta paradoxnost v tom, že až jednou ten byt otevřou a najdou tam to slisované tělo, tak to stěží budou vnímat jako umělecký objekt. A tady vlastně, když čteme ten příběh té sebevraždy, tak zároveň narážíme i na zajímavý Limit, kdy při četbě literárního díla je to vnímatelné, protože si to nechceme příliš představovat, co se stane z těch kostí, z lepky, ta krev všude a tak dále. Když to sfilmovat takovouhle věc, to by asi nechtěl dělat ani Tarantino.